Připomínkou výročí narození prvního československého prezidenta a patrona univerzity Tomáše Garrigua Masaryka byly i letos Masarykovy dny. Úvodním slovem je zahájil prorektor univerzity Radim Polčák. Tématem letošních Masarykových dní byl neklidný svět. Masarykova doba a Masaryk sám byl svědkem mnoha konfliktů, například první světové války, kdy musel hledat řešení v těchto konfliktech. Řešení, jak překonávat problémy konfliktní, jak překonávat problémy svého neklidného světa. A druhý důvod je v tom, že i náš svět, současný svět, je plný konfliktů. Po přednáškách následoval křes knihy s názvem Arnoštova cesta od autorky Markéty Pilátové. Pojednává o významném českém spisovateli židovského původu a přeživším holokaustu Arnoštu Lustigovi. V knížce naleznou 22 zhuštěných komiksových vlastně obrazů z života Arnošta Lustiga, které by měly ten jeho život přiblížit zejména mladým dospělým. Židovskou tématikou se zabýval i Tomáš Garrigua Masaryk. Součástí oslav je tak i doprovodná výstava Masaryk a svatá země. Masarykův vztah k židům, k židovství se obecně bere za velmi pozitivní. Dokládá se to na základě jeho vystupování aktivního za Hilsneriády na obhajobu Hilsnera. Kromě přednášek proběhlo udělení medaile Rogera Scrutna spisovateli, novináři a pedagogovi Pavlu Švandovi. Výstavu můžete navštívit do 31. března v Mendlově Skleníku, kde také na závěr dvoudenního programu Masarykových dní zazněl koncert operní pěvkyně Ireny Troupové. Pro Muni TV Matěj Krajči a Petr Šimon Janíček.